Prima News. Výsledky evropských voleb ukázaly, že voliči chtějí změnu. Podle zástupců opozičních stran proto nedává smysl, aby se šéfkou komise stala opět Ursula von der Leyenová, která je podle nich symbolem Green Dealu a dalších věcí, proti kterým voliči vystoupili. Zástupci vládních stran ale namítají, že volby znovu vyhrála Evropská lidová strana, která o záměru ponechat von der Leyenovou ve funkci mluvila už dávno před konáním voleb. My to určitě vítáme, tady tohle, že by pokračovala. Byla by dobrá šéfka komise? Já myslím, že ano. A zároveň řada těch voličů nebyla vysloveně proti tomu Green Dealu, ale proti některým těm konkrétním částem. Paní von der Leyenová dneska neslíbila žádný změny v této oblasti, takže vy chcete podpořit někoho, kdo vlastně jenom říká, teď chvíli budeme hodní, abych byla zvolená a potom to pojede ve stejném duchu. Když se podíváte na rekordní pokles zisku zelených v Německu, na výsledky ve Francii, kde jsou kvůli tomu předčasné volby, Itálie a podobně. Nezlobte se na mě, ta zpětná vazba je úplně očividná. Jo? A teďka najednou vlastně bude se pokračovat, jako by se nechumelilo. Ten signál je špatný, i kdyby ona nějaké kosmetické změny teďka uznala. Voliči to věděli, když vyhrajeme volby, tak nominujeme von der Leyenovou. Vyhráli ty volby každý z těch 720 poslanců. Sám musí rozhodnout odpovědně, jestli to ten von der Leyenové nakonec dá nebo nedá. Jak je vnímaná, ukážou ty poslanci.